Tak a jdeme na to, přátelé, energie s námi. Takže my jsme si ze střechy tenhora vytáhli mínus. A všimněte si, když budete tomu střídači dělat vývody, tady je PV, takže tady si vytáhnete vlastně mínusovýho samce, abyste krásně napojili hned z panelu plusovýho samce. Jo? Takže vezmete a úplně nádherně propojíte mínus k tomu střídači. No a tady máme plus. Plus jsme si tady taky vytáhli. A zase, jestliže ze střídače vytáhnete samici plusu, když víte, že z panelu jde samec plus, no tak pak už je to úplně radost. Protože tady neděláte žádný přepojky, rozpojky a všechny tyhle věci fungují takovým nějakým charakterem. Tohle propojíte, v podstatě kdyby už tu byla zapojená i ta baterie, 48V, tak by to vlastně dopadlo tak, že by se nám to nádherně nastartovalo, jo? Ale zatím tu propojená není. Já si tady ještě pokusím přitáhnout ten kabel, aby se nám tu nepletl. Tady ten druhý je v pohodě, vždycky těm kabelům nechávejte volnost, nikde ať se zbytečně nepřeklesávají a neskřípají. Takže, ale zase, ať oni nikde nezadrhnete, takže já to udělám vlastně takhle a krásně se ten kabel na to zahákne, nemusí do toho více, protože pak, když tady manipulujete s dalšími věcma, tak ho můžete třeba vytrhnout. No, a udělali jsme si vývod, to znamená, tenhle ten samec 220-kovej my potom propojíme tady vlastně střídačem, který bude dál, který budeme dneska dávat mu teprve panely, takže to tady vlastně jako připojíme. Vždycky je třeba si předtím sednout a rozkreslit si, jak to vlastně chci. Když vlastně nevíte, co chcete, tak, nevíte, tak vám ani nevíte, protože on vlastně neví, co vy chcete. Takže já vždycky mu zadám, co bych asi tak chtěl. A tak. A tady odsud, já když napojím prodlužovačky, samozřejmě teď to udělám jenom kabelama, ho přehodíme tady, ale pak zavoláme bagr, pošleme tady tudy v podstatě chráničku a budeme schopni v podstatě tady odsaď odvést kabel, který nám bude napájet tu hračku. To je ta pyramida hračka, abyste věděli, co to je. Jako život je hračka, ale abyste věděli, že tak říkáme teď té pyramidě, té největší. No a já tedy půjdu pozbírat ty kabely, ale vždycky to dělám tak, že to nejdřív propojím klasickýma kabelama, abych si to vůbec vyzkoušel. Pak s tím třeba jedu 14 dní, jestli to funguje, jak si představuju, jestli nechci něco změnit, protože když tady vyhrabete bagrem šlicanec, zahrabete a pak najednou zjistíte, tyjo, já jsem to ani nevyzkoušel, ono to nejde, nebo ono to nefunguje, jak já bych chtěl, no tak to je špatně. Tak na to se můžete pak vyprdnout. Takže je třeba to nejdřív vždycky propojit, někdy se mi i stane, že ta zkouška tam je rok a půl a běží to a já už to nechávám bejt, že jakoby nemám čas, protože mám další projekty, že jo, víte, jaký jsem blázínek trošku do těch projektů už je. Takže někdy se až divím, že jsou v podstatě některé zkušební projekty jedou doteď, jo? Takže pro mě je podstata, aby jste věděli, že ty počáteční projekty, ty počátky, které vy potřebujete, tak jsou udělané tak, že jsou jako udělané na nečisto, to znamená, jsou v tom principu zkoušky, jo? Takže to je asi teď k tomuhle všechno. V podstatě tady je zase od toho střídače jsou vývody. Je tu vstup, to je vlastně ten ČES. Takže tam ten střídač nám potom bude dělat ČES k tutomu. A výstup, to už je ten spotřebič, ten samotný spotřebič, ty zásuvky. Na to vy si napícháte, co potřebujete. Fukárek, topení, světla, boiler, cokoliv. A tadyhle vedou tyhle ty dva. To znamená plus od 48V a minus. Jediné, co je důležité, prosím vás, tadyhle to nikdy nezapojovat v průběhu, když střídač běží, nezapojovat k tomu střídači ty baterky, protože vy ten střídač zničíte. Takže třeba vypnout, třeba odpojit i solární panel aspoň jeden pol, ono to zhasne, připojit si pořádně baterky,